Čau čau, vítejte na kanálu Just Fun u nového dílu youtuberských novinek. Pojďme si dnes říct opět nějaké žhavé drby o youtuberech a youtuberkách. Taky sledujte náš web justfun.cz, kde právě teď najdete třeba návody, jak zbalit holku nebo kluka. Že by se blížil sen všech hejtrů youtubera Ondry Vlčka, kontroverzní youtuber, kterému nemůže celý internet přijít na jméno kvůli vztahu s nezletilou dívkou. Ano, pořád spolu podle všeho jsou. Totiž namlsila statisíce svých odpůrců nečekanou fotkou. Sdílel totiž screenshot rozhovoru, v němž slibuje, že pokud dostane jeho příspěvek 100 000 lajků, zruší si svůj youtuberský kanál. A jeho výzva se samozřejmě začala po sociálních sítích šířit raketovou rychlostí. A taky třeba o tom informoval youtuber Vláďa. Hejtři a Ondrovi kritici pak samozřejmě neváhali zmíněný příspěvek sdílet. A dneska má už dokonce 115 000 lajků. Je tak jasné, co by asi mělo logicky následovat. Jedná se spíš o nějakou rádoby vtipnou provokaci, se kterou se chce pouze zviditelnit na Instagramu a YouTube. A zase Ondra Vlček, jeho poslední video opět zavání průšvihem. Ondra v něm totiž začal vysvětlovat, jak ho obvinil malý youtuber Tesi z toho, že mu Ondra Vlček vyhrožoval přes e-mail a Instagram. Na videu dokonce ukazuje mailovou konverzaci, podle které mají diváci poznat, že si všechno Tesi vymyslel. Podle videa je více než evidentní, že malý youtuber opravdu lže, aby na sebe strnul pozornost. V podobném duchu má totiž vedený celý svůj kanál. Vlček mu podle svých slov nikdy nepsal. A dokonce mu byly maily odeslány v jiné časy, na počítači i na mobilu. Je ale divné, proč právě Ondra Vlček, který si už zažil tolik internetové šikany, věnuje pozornost takhle malému youtuberovi. Co si o tom myslíte? Dany z partičky TV Twix chce totiž tak nějak strhnout malého známého youtubera Radyho a nahlašuje většinu jeho nových videí na YouTube. Chce tím nejspíš dosílit toho, aby Rady dostal 3 napomenutí, takzvané strajky, a tím pádem by byl jeho kanál smazán. Důvod je prostý. Byl to právě Rady, kdo jako z prvních youtuberů upozornil na problémy TV Twix týkající se podporování hazardu a hrozící pokuty 2 milionů korun. Rady také potom upozornil na pochybné e-shopy této internetové partičky. A Dany místo toho, aby se k celé záležitosti vyjádřil, rozhodl se vydat cestou nahlašování videí za to, že Rady využívá záběry TV Twix. Ty přitom Rady ho videích prakticky nejsou, jenže Rady má za sebou menta, který je o dost větší pán než TV Twix, takže musíme doufat, že by ho z toho když tak dostal. To je pro dnešek všechno. Lajkujte, sdílejte, odebírejte a čekujte náš web justfun.cz. Zatím ahoj!